Všechny období v životě mají své výhody a nevýhody. A teďka nemyslím takové to, když se narodíte, jste děti, potom vyrostete a jste dospělí. Ale myslím takové ty období, kdy se nám prostě daří, plníme si ty své cíle a všechno je dobře, jsme šťastní. A potom takové ty období, kdy naopak se nám prostě nedaří, je to špatný, něco se pokazilo a tak podobně. A dneska bych se chtěl pobavit o tom, proč už nenahlížím na ty špatné období tak strašně negativně, ale beru to úplně jinak. A zároveň proč na ty pozitivní období jako nenahlížím až tak v takovém tom extrémně přehnaném optimismu. A můžu to uvést například ze vlastního života, kdy fakt se mi teďka podařilo asi na týden a půl, že jsem se dostal do toho stavu absolutního štěstí, kdy prostě jsem se cítil fakt naplněný, že jsem jakoby věděl, že dělám všechno správně a jsem na té cestě k tomu, abych naplnil ty své cíle. A zároveň jsem měl vyladěné úplně všechny věci, jakože zdraví, byl jsem úplně zdravý, prostě děkuju. Jsem zdravý, měl jsem dokonce i vztahy vyřešené, že jsem fakt měl všechny vztahy v rovnováze, což prostě je stav, který se podaří tak výjimečně, že jsem jako věděl, že to nevydrží věčně, protože to tak prostě je, to je ten životní balanc, prostě yin a yang, jo, že to tak jako nemůže být a ani bys to vlastně nechtěl, protože potom už to není to štěstí, už by to byl zase ten standard. Ale tím, že tohle byl ten absolutní nadstandard, tak jsem se to jako hrozně užíval a fakt jsem měl úplně šťastné období, ale věděl jsem, že jako přijde takový ten moment, kdy se to prostě, kdy to skončí. A přesně tak se jako stalo, jo? A pak se ti nějaké ty věci sesypou a zase si řekneš, ty vole, no, prostě, jakoby, že přijdou ty negativní myšlenky a je to takový to zpátky. Ale zase, říkám, já už tohle vedu úplně jinak, protože vím, že ty negativní věci mě prostě posouvají ještě jako, čím víc toho negativního přijde, tak tím lepším člověkem se stanu, protože jsem se prostě naučil používat tu negativní energii a to, že mi něco vadí v tom životě, fakt jako totální motor pro to, abych to změnil a pracoval na těch věcech, u kterých jako vidím smysl. To znamená, že já i když vím, že třeba se mi sesypaly nějaké ty věci a nejsem s nima spokojený, tak mě to strašně zas posune třeba v tom fitku nebo prostě v něčem, do čeho dám tu energii, kterou jsem z toho získal. Takže i když jakoby by se dalo říct, že jsem méně šťastný, než jsem byl v tom období, kdy jsem to měl všechno sladěné, ano, určitě, jakoby jsem méně šťastný, ale zase mám tu energii pracovat na těch věcech a to prostě do určité míry je ta výhra. To znamená, že pokud vy teďka jste v té bolesti, kdy se vám prostě nedaří, nemáte to, co chcete, neplníte ty své cíle, jako toho využijte. Využijte prostě toho, že jste na tom špatně a použijte to jako motor pro to, abyste to dali do těch věcí. A ono potom přijde zase to období, kdy se vám začne dařit a uvidíte ty výsledky z té práce, kterou jste do toho prostě dali. Po každé zimě je jaro, po každém jaru je léto, po každém letu je podzim, po každém podzimu je zima. To je prostě koloběh, který se opakuje jako furt dokola a je to tak i v životě. Ty období v životě je to úplně to stejné. Prostě po každém zestupu je pád a po každém pádu je vzestup. To je prostě ta zákonitost, která se nikdy nezmění. A je strašně dobré si to uvědomit a prostě vědět, že pokud jste na tom špatně, ale dáte tomu tu energii, tu práci, ten čas, tak potom zákonitě na tom budete líp. Takže prostě to je ta výhoda třeba vaše, pokud jste na tom špatně, tak vlastně máte výhodu i oproti těm lidem, kteří jsou úplně na tom vrcholu, protože oni z toho vrcholu prostě půjdou dolů, zatímco vy z toho dna už jako nemáš jít kam dolů, z toho dna prostě už můžeš jít jenom nahoru. A tohle, když si jako uvědomíš a umožníš si, že si řekneš, OK, tak jsem na dně, je to v pohodě a teďka už jako je jediná cesta tam nahoru. Samozřejmě musíš tomu dát tu práci a tu energii, tak jak říkám, nikdy se to nevyřeší samo. Nic prostě v životě se takhle nevyřeší samo, vždycky to musíme vzít do vlastních rukou a ovlivnit to. Ale prostě tohle je jako koncept, který fakt si uvědomuji a trošku bojuju s jednou takovou myšlenkou, tohle jako dost deep, co v poslední době řeším. A to je to, že já nevím, jestli nemám radši moji verzi sebe sama v tom období
toho horšího, kdy prostě se mi tak třeba nedaří mít všechno vyladěné. Jako já mám v poslední době pocit, jak kdybych tu verzi sebe sama měl rád, protože já mám ten hlad, prostě mám tu motivaci, mám tu energii, disciplínu ještě větší, než když jsem na tom vrcholu. A já nejsem takový ten člověk, co by se dostal na ten vrchol, pomyslný vrchol, jo? A řekl si, ok, stačí, prostě přestanu to vůbec. Ale je tam ten rozdíl. Fakt je, i v těch tréninkách, že třeba nedělám takové ty crazy věci navíc prostě, které teďka mám ten oheň a fakt musím říct, že jako sám, to už víme jenom sami, jestli prostě ojebáváme sami sebe nebo ne. Jo, v těch všech věcech, to víme jenom my sami, to není měřitelné, můžeme říct, jo, já jsem byl ve fitku, ale sami víme, jestli jsme tomu dali, tomu tréninku, úplně všechno nebo ne. A já fakt vím, že když jsem v té bolesti a čím větší ta bolest je, tak tím víc dokážu těm věcem dát a prostě tím vlastně rychleji se posouváš. Akorát je to za cenu toho, že jako nežiješ v tu chvíli úplně ten nejšťastnější život, ale potom zase z dlouhodobého hlediska ti toto štěstí jako přinese. Takže tohle je jako něco, nad čím fakt jako přemýšlím často a je to strašně zajímavé, ale tím, že si uvědomu, že když jsem v tady té fázi, tak vlastně jsem schopný toho dělat víc, makat víc prostě a zase mě to zrychlí z toho dlouhodobého hlediska, tak si vlastně říkám, jestli jako by je dobře, když jsem pak v tom momentu, kdy mám všechno vyladěné. A to je takový jako, to hraje prostě v té hlavě, takovou, jako je to taková zajímavá myšlenka za mě. No. Takže na tohle už si jako musíte odpovědět sami, ale říkám, tohle video slouží hlavně k tomu, aby prostě pokud se na tom teďka špatně v životě, pokud jste vystresováni z nějakých věcí, které vás čekají, nebo se vám stalo něco špatného, tak toho prostě využijte a uvědomte si, že z toho dna fakt je jenom cesta nahoru. A že máte obrovskou výhodu proti těm lidem, kteří jsou na úplném vrcholu a říkáte si, ježiš, že tam bych chtěl být, no, tak tam se jako můžete dostat, pokud tomu dáte tu práci a tu energii. Takže to je ta hlavní pointa tohohle videa. Pokud se vám video líbilo, tak zanechte like, odběr a koment a my se vidíme u dalšího videa. Mějte se a makejte. Čus.